Už to přišlo. Naprosto zásadní událost v historii naší společnosti. Důležitá zásilka z Masarykovy univerzity. Co je uvnitř? Uvnitř je certifikát kvality jazykového vzdělávání podle certifikačního auditu Asociace jazykových škol. Co to znamená? Masarykova univerzita jako jediná instituce v zemi provádí audit kvality jazykových škol. Jeho schéma najdete pod tímto videem. K dnešnímu dni získalo tento certifikát v České republice pouze 8 vzdělávacích společností. Teď vlastně 9. A jakouže kvalitu to vlastně potvrzuje? Rozsah výuky minimálně 3000 hodin ročně. To my máme měsíčně. Vnější komunikace školy. Ověřuje se pravdivost a kvalita komunikace. Zázemí a podpora pro lektory. Ověřuje se prostor pro práci lektorů, knihovna a péče o lektory. Akademické vedení. Zde se hodnotí řízení celého vzdělávacího procesu a počet tzv. Akademických hodin, neboli počet hodin věnovaných akademickému rozvoji školy. Systém jazykových úrovní a testů. Musí být jasně škálované podle společného evropského referenčního rámce, neboli A1 až C2, a musí poskytovat srozumitelné a přesné výstupy vzdělávání. Systém náplní kurzů. Každý kurz má přesně stanovené cíle a vzdělávací plán. Zpětná vazba od klientů. Musí být proaktivní a systematicky vyhodnocovaná. Kontrola práce lektorů. Ověřuje se pravidelný interní audit kvality, sledování a řízení kvality práce lektorů. Kvalifikace lektorů. Alespoň 70% lekcí musí být otočeno lektory, kteří splňují kvalifikaci podle Asociace jazykových škol. A systém vzdělávání lektorů. Zde se hodnotí jazykový, metodický a odborný rozvoj lektorů. Tyto kvality nestačí pouze deklarovat. Auditor všechno prověřil na místě fyzickou kontrolou a pohovory s lektory a personálem. Ale co to znamená? Tento certifikát řadí naši společnost mezi špičkové vzdělávací organizace a garantuje našim klientům nejvyšší možnou kvalitu jazykového vzdělávání a našim lektorům nejvyšší možnou péči a podporu. Co bylo na získání certifikace nejtěžší? Nejtěžší bylo, aby se v tom množství informací žádná důležitá neztratila. Nejtěžší bylo mít administrativu vůči úřadům vždy v pořádku. Nejtěžší bylo vytvořit takový finanční systém, kdy závazky máme obrazeny, i když vlastně pohledávky ještě ne. Udělat všechno proto, aby lektoři měli vždy důvod nám důvěřovat. Nejtěžší bylo, abychom se při intenzivní komunikaci mezi námi, lektory a klienty vyhli jakémukoliv nedorozumění. Nejtěžší ze všeho bylo vypracovat takový systém a takové procesy, které fungují dnes i v mezinárodní společnosti. A co bylo nejtěžší, abychom se k certifikátu vůbec dostali?